Ticho, ticho. Nepikuj ho. Nepikuj ho znamená nepikuj ho, vole! Bože, vole! Já řeknu nepikuj ho a on tam vleze, aby se na něm podíval, když dal třem hlavu, vole, tím skurveným USPčkem, vole. To mi chybělo, ty vole. Ten čurák dával už v tom začátku samé hlavy, vole. Pičo, já ty si věřil? Kdo tam hodil ten granát, vole? Oni ne. Oni, vole. To nejde ani takovým způsobem. To do krabičky. A kačku nehoď. Pičo, dej ho zežral. Tak protože, vole, vím jak se tady hraje, že jo? Pěkně, no. Ty vole, co to bylo? To měl být odraz, kámo. Je ty To normálně měl být házel odraz. Hečko a hodil ho do okna a ven z mapy. Ty prostě koupí, vole, je ty začne, tak to je. To je tady, vole. Je ten zelený, jaký manďák je to. To je zmrt! Je ty nějak si prdel, Pičo, já jsem mu zas přišel dát Fko. Je ty potřebuje 2 zásobníky bizonu a bez peče. Aby zabil týpka, co má 50 životů. Dobrý, no. Prdele. Pičo, ty mi tam vlezeš jak největší kokot. Líbo. Jo, pič. Au. Pičo, to jsem teda třeba. Je ty vystřelená zásobník do Dejva. Bacha. Pojďte, pápím to. Piče. Je ty. No, můj jde magazín. Prdel, ho sledovat, to je tyho. Pojď. To nepoužije. Kurva! 90 jsem mu dal. 90, vole. Ty vole. My to promrdáme, vole. Skutečně, vole. Šok.